Zdravé lidi, já vám vlastně musím nového videa. V dnešním videu jsem objevil glitch, který vám ukážu v tomhle videu, takže se jděte až do konce. No a samozřejmě pojďme už na to. Každopádně, ještě předtím, než vám ten trik ukážu v public hře nebo úplně, tak si pojďme ukázat, jak funguje. Ve zkratce, takhle spadnete do Megacity a musíte tady ten bug mít Fortnite crew. Pokud máte Fortnite crew, tak vám stačí najít motorku nebo auto. Já tady takhle skočím do toho auta. No, jedi, pojď. No a ve zkratce jdete na prostor, kde se dostanete do toho. Ne, máš tu zbraň? Dobrý. A takhle se tam dneska dostanete, no. Ty jsi musel být hodně zmatený, že se najednou objevili ve voltu, že? No, takže takhle se tam dostanete, je to jednoduchý. Yeah. Trošku je to zničený ten volt, zdevastován, no, to nevadí. No, takže takhle dneska se dostanete do voltu, já díky za ukázku, protože, jak říkám, nemám fotenku. A teďko tady začínám čekat a můžete počkat na nepřítel, jako tomu bylo už kdysi dávno. Je mimochodem jedna nepříjemná věc, když jste tady v tom voltu, no, tak tady ty se střílí už nadáma, ale o to nejde. Jde o to, že jakmile se dostanete do voltu, tak se dostanete ven, pokud nemáte klíč, takže, no, vlastně s tím klíčem jste v loji. Takže tak. Teďka musím říkat, já tady slyším kroky, kde já? Spíš si říká, já tady slyším bublání motoru auta. Takhle bublám diesel, kámo, přesně. No, potom když jste vlastně ve voltu a už tady stavíte nějakou tu minutku, tak se spavne boss. Jo, víte, že už tady na bossy na mapě, tady konkrétně. A má kartu. Jakmile toho bossa někdo zabije, tak právě přijde tady z toho voltu. No a vy takhle potom jednoduše můžete překvapit, jo, ale už tady máte ten klíč a už někdo vzal a už jde k voltu. Jediný, co tak je, se vám můžu dát nějaké doporučení, tak není ještě to úplně takhle celý, protože to je blbý. Ukážu se to asi v následující hře, každopádně kon, pojďme tady zabít ty borci, co sem přijdou, hele už jdou. Ty bo, tak pojď. Já ty budou dost překvapení, co? Borci fajtili kartu. Kokně budou natěšený. Škudák, škudák. Ale podívej, jak se mě rvá ten týpek, úplně že jo, už jdu. Jo, oni ví. Dead. Let's go. No, možná pojďme do nějaký normální hry, protože tady se vůbec nešlo tak, jak bych se představil. Počkej, ty jsi mrtvej? Aha, jo, sorry. Ale možná pojďme do druhé hry, kde se to ukážeme, to bylo lepší. Tak jo, takže páme do Mega City takzvaně, jo. Tyba, pojďte, lidi slavíte, jak to funguje. Tak takhle najdete, použijte svoji Fortnite crew a... Yeah. Paráda, a teďkom potichu, hlavně nedělej rachot. A tak slurpy si dáme, každý, no? Dáme si barely. Ale to nikdo neví. Tak to máme auto. Mhm. Ne, šouhá přes stěnu, jo, to auto. No. Já když dám takhle, když se postavím dám Fortnite crew. No, tak co? Tak vidím přes stěny. Co? Chvíli, ne. A vždycky, jak dojde první zóna, tak se spawnou tři bossova, jsou tři volty. Mm-hmm. Takže je overall, jakože v duích, šest mm-hmm. mytických shotgun. Ok, a dobře. A máme dvě, ještě dřív, než se spawnuly ty. Ty voho. Už tam chodí ta karta, tak jste berte někdo, chlapi. Už to. Pojď rádo, nevím. Lodě potichu, kam není žádný krok. Tichu. Mám jednou? Ty vole, ježiši! Kamu chudák borci. To by zlepšilo jde tohle. Ježiši, kam to je rozný. Já si tím vůbec... Jdu sem další. Kampí nás. Tak si počkáme. My nemáme zónu. Počkáme si, nikam nechoď. Já mám čas dost. A hlavně nemám nábojů, ale moc. Aha, jo, my takhle nemáme zónu. Wow, ty hade. 10 sur. Jo. 40. Bacha. Jde, ten má minus 3 kilo, to je 50, minus 5 kilo 50. Popoj Míňa, ten z Míňa má málo. No. Chill, boobs. Jde si pro mě. Dodělává mě. Ten můj bude mít málo. Jakože fakt málo. No tak to byla karma za to, že jsme to takzvaně toho využili ten glitch, no, takzvaně, no. Ty jo, dobře si tam sakru, ježiši. Počkej, ten druhý umřel. Já jsem ho zabil. On umřel, on si nepopnul ty? Ty splashe, to je blbec. Já jsem ho zabil, bubo. Ne, tohle si nezabil toho prvního. Já ho zabil. On umřel na zem, všechny dodělal. Ne, já jsem ho zabil. Ale, takže Máši. Podvodník. Nejenom, že podvádí ve hře, ale šel lže ve hře. Já jsem ho zabil, bubo. Dobrý, já tady si jdu napsat Riotu, že to, ať si tady vídej tohle hráče. Takže na něj, ať si to. Je to docela stakry, no? Docela unreal elo. Jo. Já jdu na to tomu Matimu, že už jdu pro tebe, chlape. Napiš mu. Kámo, jaký blbec mi napsal někomu ve hře podle Instagramu. Jenom já, že? Takže ne. Káš, ty jo, Filo, až bylo na díky. Yes, to je so flapper. A máš tady tu mytiku. Já mám radši modrou asi. Jo? Ne, já si dělám zrandu bez musí. A jo, ty jo, mytika další, co ti ne, dává, hou. Je co? To není metika, bubo. Aha, tak nic, no. Ježiš. To nevypadá v české, kam. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný, jakože. Já takhle, já Fortnite jako úplně jako nehrám poslední dny, ale to byla jenom taková zkouška, víš co, jestli ty. Dostal se k tomu.
Děkuji, mám to pod rukou. Pojď, dám pro tu. Ne, já chci plný šildy, dokud nebudu mít plný šildy, tak nehraju. Je mi líto. Mrzí. Počkáš si, kdo si, počká, jen si počká. Jeď. Akorát na čas. Ne, ty vole, já ti radši do té zóny. Fakt jako. Tak jo, jak se. Tak jo, na ně nalítnu, tady pojď ještě. Ne, propusky, na co, ten propusky. Pro co? Pro plusky. Pro plusky? Ten, ne, plusky, ten island. Jo, Pulsifer, jo. Ne, plusky. Ještěž bubo, kdo tě už řídil. Ty jsi řídil ty, kámo, nedělej. Ne, to si, ne. Tak jo, počkej, medium ammo, i když nepoužiju asi. V této hře jsem získal jeden unikátní kill. Co máte, ještě žije nebo už, jako to? Ne, nakoukal jsem. Ale... Já mu napíšu, čau, žiješ? Ha, co to je, sakra. Jeď, nahoru, buildi! Ještě, co to je, aha. Tak co prostě tady čekal na to, WTF. Ty vole, jsi mě takhle vymyšlený, kámo, to je dobrý. O, počkej, někdo letí fakt na blízko, kámo. Jsou dva, opatrně na ně, jo. Dva kilo. Už jdu nahoru, Mate, vydrž. Co nejhorší? No, popluji si to. Deplu, já možná full, jo, deplu. Ne. Máš tam full loot, jo. Kam utekl? Dole někde. Minus 38, tu dal jsem mu. Agresivní. Tak někoho jiného jsem to kopnu. Tam máme fully fight, to je taky. A jenom jako bych rád připomněl, že tohle je Unreal Elo a ty se furt držíš. Ty jedu jako bake, ty voho. Jako možná to tím, že jsem ani jednoho hráče ještě nepotkal, jakoby, protože jsem vždycky byl schovaný někde zále. A jo, jen tak, prostě víš co. Jo. Jdeš za mnou, jo. Kam počkej, jak jsi se dostal tak rychle, ty jo. Já mám tu, že jo. Ty jsi za Martianky, že jo. Kamu, jak ten glitch. Hej, Marty je sama ve hře! Kamu, já doufám, že se seká Matyho. Jo, musím vyhrát. Maty má Unreal. Co ti dává, Maty, ty vole. Jdeme si pro tebe, Maty. Maty někoho zabal na zónu, kolik má killu ten kluk. Kamu, Maty je docela legenda. Do zóny jdeme, jo. 38. Ty dal jsem mu docela slušnej ten. 115. Minus 126, ten druhý kreklej. Aha. Ty vole, kde je? On umřel? No. Jsi zabil toho mího? Dávám, Spiderman. Yeah, let's go! Kavas Batmans! Batmans, ty vole, můj první kill na tom Unreal Engineu. No, 48, ty vole, já jsem dal. Jde na něj, nebo ne? No, nechtěl dát third party, nevíš, jak jsme to fightili. Já už mám, 38 dostal. Nice. Takže ty mě to budeš vracet, jo? Ne, kašle na to. To je NPCčko, ale to mě nemůže dát, čas, ne? Jo. NPCčka tě nemůžou hitnout. Jenaby. To je zákon. Pojď na Marku, že tam zóna, pojedem high. Minus 58, haha. Tyvo, ta zóna mě chce klovnout. Konektuju. Co je? Hej, dostal jsem docela hity. Nemůžeš to potkal, aha. Kamo. Jo. Nok, u mě. Holy shit, kamo. On nepo mě, jde si pro mě. Čo. Ty vole, Ghost Rider, vole, já jako chill, ty mi řekneš, že já mám 14 hápek, vole. Máš 14? Jo. Já už jen splash, jdu na high. Dík. Tak tohle bylo jen tak, kamo. To jde pod náš ten. Mám jedno míně, už nemám nic. GG jsem dead. Jako já jsem stal ze všech strán, nešlo nic, kámo. No co? Vyraj to, kámo. Zkusím, no. Jako bylo by to fajn, já že? Já mám hearts už. Já měl stejně, už jenom z toho dřeva. Maty! Kdo mě zabil, nebyl to Maty, že ne? Ne, nebyl. No nic.